Jeden z rozdílů mezi mužem a ženou je, že ženy dokáží lépe pracovat a propojovat levou a pravou mozkovou hemisféru než muži. Tím jsou daleko citlivější a vědomější při práci. Co to znamená v praxi? Každý člověk má dvě mozkové hemisféry. Každá pracuje s jinými podněty. Levá mozková hemisféra pracuje se systémem a řádem, zatímco pravá mozková hemisféra pracuje s citlivostí a intuicí. To je jeden fakt. Druhý, stejně důležitý fakt je ten, že ženy jsou geneticky lépe vybaveny krátkodobě zastávat funkce mužů. V důsledku špatné výchovy chlapců, kdy jim jsou odpírány rituály dospělosti a uznání v rodině, při kterém se chlapec stává mužem a přebírá veškerou zodpovědnost za sebe a své činy, včetně jejich následků, zůstávají svým chováním dospělí muži stále nezodpovědnými chlapci, i když v těle dospělých mužů. Tím to jsou ženy stále častěji nuceni dlouhodobě zastávat funkce mužů, což se projevuje na jejich zdraví, jak fyzickém, tak psychickém, včetně jejich komfortní bezpečné zóny, kterou jsou nuceny s určitým strachem překračovat. Tím se na sobě dopouštějí velkých změn, uzavírají se, necítí své potřeby, které jsou důležité jak pro jejich život ženy, tak i pro společnost. Žijí ve strachu a bez sebevědomí. Změna vesměs přichází ve stavu, kdy buď ženě dojde, jak je svým okolím zneužívaná, nebo když začne trpět vážnou nemocí.